Ještě předtím, než se vrhneme na naše video, tak tě poprosím, aby si zkontroloval, zda u mě máš odběr. Pokud nemáš, tak to koukej honem rychle napravit, klidně můžeš kliknout i na tlačítko zvonečku, aby ti už další žádné video neuniklo. Každopádně tebe to vůbec nic nestojí a mě to jako youtubera podpoří, takže klikej a jdeme se podívat na tohle následující video. Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Každopádně v dnešním novém videu se podíváme na další mapu od fanoušku. Ale předtím, ještě než začneme, bych tě rád poprosil, aby si se podíval dolů do popisku, kouknul tam na můj Instagram a nahodil mi tam follow. Chybí mi tam už asi poslední 3 followy do stovky, tak tam koukněte mrknout. Můžete se podívat na nějaké moje fotky, které tam přidávám, budu za to velice rád. Tak jo, ale teďka už se pohodlně usaďte a právě teďkon začínáme. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to. Jinak mapu myslím zaslal Padin. Uvidíme, určitě to tady bude někde napsané, nebo aspoň v to doufám. A je to, název mapy se jmenuje, myslím, že těžební simulátor, nebo něco takového. Máme tady nějakou magickou hůlku. Attack damage 1000, OK, super. Tak to je pěkný. Máme tady nějaký nastavení, pravidla, smazání chatu. Wooden pickaxe, stone pickaxe a td. Konec mapy, 300 level. Aha, cože? OK. Dobře, jo, aha, ono to tady je rozdělený. Takže wooden pickaxe máme zdarma, potom tady je stone pickaxe, 10 levelů a tak dále a tak dále. Takže jdeme se na to mrknout. Takže nastavení, máme tady nastavení difficulty, peaceful, clouds off. To si mám vypínat mraky, já si asi nechám, mně se to moc vypínat nechce. Render distance 12, pokud se ti hra seká, můžeš i méně. Mám víc jak 12, takže snad to ničemu nevadí. Máme tady pravidla. Nechoď mimo mapu, hraj na Game Mode Adventure, kdyby jsi ho měnil, nevšímej si bugů, užívej si mapu. Počkej, Game Mode Adventure, si nejsem úplně jistý, jestli mám, protože... Game Mode Adventure mám, dobrý, to jsme viděli, smazání chatu, super. Problém je, že já jakoby úplně nevím, co přesně mám dělat, jestli mám jakoby začít tady nějak těžit a tím získávat nějaké ty suroviny nebo něco, protože tady úplně není popsané, co mám kompletně dělat, ale je to těžební simulátor, takže předpokládám, že asi tady získávám stony a podobně. Nebo aspoň teda tuším, nebo opravdu fakt nevím. Zkusíme tady třeba vytěžit větší část dolů, jestli tam něco bude. Hele, je tam uhlí. Popravdě fakt nevím, jestli to. Jenže tady je jeden velký problém. Já nemám dřevo, abych získal to, crafting table, ale tak třeba tady někde bude, jo, jako popravdě nevím, jestli tady někam dal crafting table, nebo ne, protože jestli tady není crafting table, tak si myslím, že jsme poměrně v loji, jo, jelikož já to úplně tolik nezískám. No ale předpokládám teda, že mám těžit asi takhle povrchu, s tím, že vlastně by mi to mělo odkrýt celou tu plochu, kde třeba snad najdu nějaký crafting table nebo něco. OK, fakt nevím. Vyzkoušíme. Nevím, jestli tady fakt jakoby nejsou nějaký ty chyby, že třeba tady chybí nějaký ten crafting table a takhle. Jinak, mapu si klasicky můžete stáhnout a zahrát si ji i vy. Je to jednoduchý způsob. Stačí se podívat dolů do popisku a stáhnout si ji. Většinou tu mapu dávám na ulož to, protože tam ta mapa zůstane na věky. Pokud ji teda já nesmažu, tak tam zůstane na pořád. Takže asi tak. Jinak hromada z vás mi posílá mapy a třeba ty mapy nejdou ani otevřít. Případně, jak jsem řekl, tak to zkuste uploadovat na ulož to, protože jakmile to dáte na ulož to, tak to tam prostě bude fakt jako hodně dlouhou dobu. Takže vyzkoušejte to dávat spíš na ulož to, než někam jinam. A já nevím, jakoby,
co mám dělat, protože se s tou novým, nebo s tímhletím dřevěným pickaxem asi sotva vykopu to uhlí, jo. Takže uvidíme, nebo já to prostě nevykopám. Proč to ani nejde kopat? Většinou to jde normálně kopat, ok. Já nevím, jestli za to nemůže ten adventure mod. No uvidíme, případně to nějak přepnu, no, na survival nebo něco. Já to tady trošku zrychlím, abyste nemuseli čekat takovou dobu a trošku se poboženem dál, protože jinak to bude tam dlouho. Vykopám tady tuhle část. Už teďka natáčím zhruba 4 minuty nebo 4,5 minuty, takže ať tady nejsme hodinu. Jak je to těžební simulátor, tak myslím si, že bychom tady měli asi jenom pouze těžit a těžit. Takže asi tak. Nevím teda, jak získávat ty levely, jestli z těch oreček a tak, ale prostě to nějak vyzkoušíme. Zatím teda popravdě úplně nevím, jelikož tady není ani crafting table a nic, nebo není tady prostě krafták a všechno, takže si nemůžu ani nic vytvořit, protože si nemůžu udělat ani pec a nic, takže by mě zajímalo spíš, jak získám ty levely. Teprve mám 5. level a myslím si, že úplně dvakrát zrovna ten vyšší level už nezískám, jo. Tak, ok. Nevím teda, co budu dělat dál, protože máme tady teda stone pickaxe, jo, to je hezký, ale já na něj nemám ty levely. Což mě by jako zajímalo, jak je získám, jo, tady není ani napsáno, jak bych ty levely získal. Když vlastně dám stone pickaxe, tak to nejde, ani ty ostatní nejdou, takže asi to podle mě opravdu řídí podle levelů. Což úplně pro mě výhodou není, jo. Ok, já jsem tady skopal pomalu jako celý patro další a stále nic. Levely mi úplně moc jako nepřibývají, mám stále 5. level, nevím, zatím jako mi to úplně nejde. Asi jsem špatný těžič, nebo horník teda. Ale máme tady teda uhlí, problém je, že já ho s tímhletím dřevěným krumpáčem kopat nemůžu. Možná, že to je tím, že mám game mode adventure. Zkusíme si dát survival, podle mě, jo. Takže, jestli budete hrát tuhletu mapu, tak si dejte určitě GMS, protože bez toho asi to nepůjde. No, teďka už to krásně funguje, takže super. Teďka už přibývají i levely, což si myslím, že takhle to mělo být správně. A vím, že asi teďka tady trošku předbíhám, ale lepší než nic. Jinak, nevím teda, jak získám crafting table, protože není tady crafting table, nebo zatím jsem teda aspoň crafting table nenašel. Chtěl jsem si tady trošku ulehčit práci teda, že bych si už rovnou koupil ten kamenej, ale myslím si, že ještě toho uhlí budu muset vytěžit hodně, než jakoby se dopracuju k tomu kamennému. No, iron už tím 100% nevykopu, takže musím teda aspoň tady získat něco, co je tady na okraji. Získal jsem 6. level, to je nic moc, takže pomalu mi tady dochází uhlí, takže já fakt budu muset vzít všechny ty vrstvy, takže to bude ještě na nějakou dobu, než tuhletu mapu dohráme. Ale tak co, aspoň je to zase něco originálního a není to jenom parkour, jo, sice je to těžební simulátor a je to takový jako aspoň zajímavý, že prostě člověk vymyslí nějakou takovouhle věc, což je super, ale rozhodně je to věc, kterou si můžete zahrát třeba když máte, já nevím, 5 hodin času, jo, než to tady všechno vytěžíte, což já většinou, když chci natáčet video, tak se snažím, aby to video bylo tak kolem 10. 15, maximálně 20 minut, takže asi tak. Vemem si teda ještě další nějaký tady krumpáče z našeho dřeva, bohužel na nic jinýho zatím nemám, zatím jsem chudej, takže ještě si to tady trošku potěžíme.
Já tady asi některé části budu teda stříhat, takže se omlouvám, když by náhodou byly nějaký takový prostřihy, jinak by to video bylo fakt hodinový, takže doufám, že to omluvíte, jinak uvidíte, že fakt jakoby to poctivě všechno těžím, mám to všechno v inventáři a snažím se fakt těžit všechno poctivě. Tak jo, teďka si můžete povšimnout, že už já nevím, jsem asi o další dvě patra dolů. Získal jsem 10. level, bylo to peklo, mám hromadu bloků, hromadu uhlí a všeho. Ale jdeme si teda vyzkoušet, já se bojím, že teďka přijdu o těch 10 levelů. Jo. Asi tak no, takže teďka de facto tímhletím jsem asi skončil, teďka jsem tady vytěžil většinu věcí teda, co jsem mohl, co jsem nemohl, tak mi tady ještě zůstane, bohužel. Zkus teda ještě trošku víc promakat tu mapu, myslím si, že jinak by to bylo docela super a byla by to fajn věc takhle nad odreagování, že si prostě člověk jen tak zatěží. Myslím si, že mám vytěžený maximum, co jsem mohl, kromě těch stoneů, teda když to nepočítám, tak jsem asi dohrál tuhle tu mapu, jelikož to takhle prostě je. No nic, jdeme vyzkoušet teda konec. OK, tak tahle ta mapa je asi taková trošku ještě nedodělaná, když tak ji případně zkus ještě trošku dodělat a pak mi můžeš poslat na znovu natočení. Každopádně děkuju, že jsi mi zaslal tuhletu mapu, já se s váma loučím, mějte se krásně a ahoj.